Discord. Máte tam pozvánku v chatu. Šarko, máš komplet už CMF Marvel 2? Mám, jo. Ty jde na prvé, jsem zatím nikdo neporazil, ale jo. Poprvý. Myslím, že tě jen tak nikdo neporazí, hele. Je to taková klasická figa, která je vlastně jakoby klasická verze týhletý zvětšení, jo. Takže já ji zatím dám tady takhle, je položím ji tady ke kameře, ať se na vás takhle kouká zatím. Už jsem byl se o tady toho, ne? Dokupy, já bych mohl dělat videa. Prodáváš nějaké Lego kosky? Neprodávám, Jakube, hele, neprodávám. Ne. Jakube, ale. Neprodávám. Koupený, tak, let's go. Takže, máme jo, tady toto. Říct, jenký, že já to očekám. Jo, díky moc, že jste tady, Joši, fakt, jako, kdo ještě nemáte like na streamu, budu moc rád, když dáte like, klasicky, že jo. Bez lajku nemůžete odejít, to by byl hřích. Ne, budu moc rád lajk, to je jasný. Tak, počkej. Musím najít, jo, tady ten dílek. A už Jarko, budeš kupovat Concord, hele, jako... Rád bych, no. Určitě bych ho chtěl stínout, jako než skončí ho koupit. Neříkám, že to musí být hned teď, ale jako nechci si ho nechat ujít, no. Concord je pro, jako, pro mě fakt jako zrovna top. Takže, chtěl bych ho. Jak by napsal Lightning, kde jsi na to věděl, jo? Jo. Ale pozdravil jsem tě. Jo, aha, tamhle, aha, promiň, Lidenka, já jsem z toho nevšim. Fakt jsem z toho nevšim, absolutně. Tak jak je po srazu, pane, co Mikina? Hele, dobrý, mám jí Mikinu, takže v pohodě. Hlavně, že jsem jí našel, tyjo. Já jsem odvezl Ramona na nádraží, pak jedu domů a najednou tak jako dumám a říkám si, ty vole, já asi nemám mikinu. Zastavil jsem u silnice, kouknu se a samozřejmě jsem ji neměl. Ale naštěstí jsem to ještě jakoby nepřejel, tu hospodu jsem jenom sjel jakoby z okruhu pražskýho, jsem sjel a vyzvedl jsem si to tam, takže díky bohu ještě, že to bylo otevřené. A takže jsem měl radost, no. Ahoj. Zeměl Lego, nejlego youtuber na celé scéně. Děkuju, Martine, děkuju, vážím z toho, děkuju moc, fakt. Místo šáka jsem... Chce jsem ti dát dárek na srazu, ale nemohl jsem dorazit, v pohodě, touhletou cestou, hele, děkuju, Jakube. Veliká podpora, fakt moc krát děkuju. To jsou už dny. Hlavně, že jsi mi volal, no samozřejmě jsem ti volal, protože jsem si říkal, ty by tam jste, ne, ještě asi určitě. Já jsem viděl, že Honzus, ten tam určitě bude, ty vole. A ty jsi to nebral, Tududu, chtěl jsem, ahoj, škoda, že jsem přijel až na konec, ale ještě není konec, ještě stavím. Sice už jsme jakoby u posledního pitlíku, ale ještě to není úplný konec, kámo. Takže v klidu. Ještě tady můžeš s námi pokecat chvíli, určitě. Ne, díky moc si všem, kdo jste tady, jako je vás tady dneska fakt ranec, ty vole. Furt jako okolo 50 se to drží, to je fakt crazy, děkuju moc krát fakt. To ale vůbec jsme si nevšimli, že tam něco zůstalo, sorry, ne, v pohodě, já vím, za to jako nemůžete jedit daníku, úplně v pohodě, to se prostě stane. To byla moje chyba, hlavně, že jsem tam nechal, že jo. Co bych dal za to, abych tě viděl, hele, tak Martine, bude určitě zase nějaký sraz někdy, takže neboj. Já vám zvrče, jako budu si těšit. Přijeď do Hodonína do Dračíku, máme tam moc dosti více než Lego obchod, ne? Tyjo, do Hodonína se úplně nechce, kámo, to mám docela dost daleko zrovna, do Hodonína. Udělám na pět. Takže bohužel Hodonína si nevyjde, no tak trochu. Dva. To mám smolíka. Já teďka pracuji ještě na naším. To je šup. Ale bude šup. Takže se na to těžte, bože. Teďka já mám to, teď jako čekám. Jo a to 13.11. Teď nevím, o čem mluvíš, já trhu si. Try, baby, it's all I'll try. Tomorrow is...